Pojďte se s námi podívat po zlaté stezce Českého středohoří a jejich hradu. Košťálov. Hrad dungeonového typu. Na kopci jasně v krajině čnící, nad jinými vrchy se vyjímajícím, nachází se zříceně na Košťálova hradu prastarého. Jako orel do údolí zhlíží a na plynutí času pohlíží, s klidem sám nezměněn. V hlubinách času se vidí, přečkalý z životy přemnohých lidí, stálý a prastarý v tichu eroduje a vítr severní okol něj duje. Hrad byl vystaven v průběhu 14. století. První zmínka však pochází až z roku 1372. V roce 1422 byl obléhán husitskými vojsky. Majitelé sídlili na Košťálově až do poloviny 16. století, kde si postavili novou, pohodlnější a dostupnější tvrz při dvoře pod kopcem. Teď se nacházíme v centru obytného donžonu. Kostomlaty. Hrad Bergfritového typu. Dvě věže z vrchu nevelkého shlíží v lesa hlubiny. Všíři dáli světa svého, není tady jediný. Avšak píchou zdích svých starých, Házenburku blíží se. Zde dějiny husitských vojsk, víc než jinde píší se. Jméno jeho Kostomlaty, hrádek to tě prastarý. Toku času zdoroval on, avšak zdi už praskají. Nacházíme se na hradě Kostomlaty pod Milešovkou. V průběhu první poloviny 14. století si tento hrad nechali postavit pánové z Rýzenburga. Poté ho roku 1434 dobyl Jakoubek z Břesovic. Po příchodu renesančního způsobu života tento hrad přestal zdejším obyvatelům vyhovovat a tak v průběhu 16. století spustl. Teď stojíme na úrovni prvního patra, takže tady v té úrovni byl jeden strop a tady druhý. Oltářík. Hrad donžonového typu. Oltářík, toť hrádek malý, v krajině a kráji. Na kopečku usazen jest, překrásný toť kraj. Nemá již on víc než tři zdi, hledíc na zem pod sebou. Bránit on měl ty poutníku zři, jak trůní pod modravou oblohou. Nyní se nacházíme na hrádku Oltářík, který si v roce 1426 nechal postavit husitský hejtman Jakoubek z Břesovic. Ale protože byl hrádek malý a těžko dostupný, tak si již v roce 1554 uvádí jako pustý. Zde vidíme pozůstatek draže, který držel trámy. Takže podle tady těch pozůstatků draží můžeme předpokládat, že někde v místě, kde já teďka stojím, stál kdysi sloup, který podepíral strop, jelikož ty draže mají různé úhly, což znamená, že vlastně každá z těch draží se potom zbíhá směrem ke mně, takže vlastně to tvořilo takový vějíř na tom stropě z těch trámů. Pohleďte na západní část obytné věže tohoto hradu Oltářík. Je vidět, jak je krásně posazen na tomto čedičovém masivu a i na těchto vrstvách čediče je vidět, jak to magma šlo takhle nahoru. A toho je právě krásně využito v architektuře tohoto hradu. Snad se vám naše malá ukázka líbila a navnadila vás k vaší vlastní návštěvě.